Hej, šťastný nový rok všem. Tohle zase vychází pozdě, mě je to úplně jasný. Zdravím všechny, moje jméno je a já vás vítám u dalšího videa. Tentokrát tady máme další Clash Royale, další otvíračku, další všechno. A i přesto, že už Vánoce byly před nějakým týdnem, vy když to vidíte asi tak 2 týdny zpátky, tak bych tady chtěl ještě takhle před začátkem tohohle videa poděkovat týpkovi, protože si představte, co on našel pod stromečkem a poslal mi to. Dámy a pánové, pohleďte. Ten týpek prostě dostal triko s mojí fotkou a pod tím, dámy a pánové, jedu klešku, nebo jak tam bylo, nějak takhle jo. Takže i přesto, že můj merch ještě nevyšel oficiálně a jsem si jistý, že tenhle rok už určitě bude, tím jsem si fakt 100% jistý, můžete ho snad v blízké době čekat, doufám, že už se na tom pracuje, jo. Tak tenhle týpek to dostal pod stromeček takhle od rodičů a je to prostě strašně čustý, abych ho tímhle chtěl pozdravit a vyřídit mu, že můžeš čekat za nějaký ten půl rok, už mi mohl být i ten můj merch oficiální. Vy už si o to taky docela dlouho píšete. Dneska tady teda máme další otvíračku, ale ještě předtím, než se do ní vrhneme, by vás chtěl požádat, abyste přihlásili odběr tomuhle kanálu, pokud ještě nemáte, i přestože jsem si jistý, že většina z vás má. A nebo rovnou můžete dát like pod tohle video, protože by to bylo skvělý a už jsem dlouho nezažebral a dneska žebrat fakt nebudu. Zažebráme si až někdy příště, jo? Na tom se domluvíme nějak. Tak jo, přátelé, máme tady jako první čestku draft čestku, protože já si myslím, že je zbytečný to nějak tak protahovat, do hry se stejně nějak nedostanu, musím přes ní projít, takže si zase něco popovídáme. Tuhle tu sezónu jsem se pokusil, ale fakt jakože jsem se snažil dostat na 4400, jak vidíte, tak jsem se dostal na 4383, což znamená, že mi chyběla jedna jediná bitva, abych se dostal na 4400, což by byla hranice, na který už jsem pár měsíců nebyl a fakt mi to chybělo, úplně jsem se těšil, jak se tam dostanu, dokonce jsem viděl i od Fivka, Fivko někam dával screenshot, jak je na 4400, to se mi chtělo brečet, jsem si tady s Petráčkem jsme volili na TeamSpeaku, říkáme, ta hra je nějak zničená, rozbitá, Fivko to dokázal, musíme to dokázat i my, nedokázali jsme to, Fivko prostě tam nějak podplatil Supercell, nevím jak to udělal, nám se to prostě nepovedlo, já jsem se dostal jenom na 4383, nakonec jsem na konci sezóny skončil na 4318, ale pořád je to Challenger 2, já jsem spokojený, protože je tam Challenger 2 draft čestka, do Challengeru 3 se ještě pěkných pár let nedostanu, to nevím, jestli ještě hra bude existovat, až já se dostanu na Challenger 3. Každopádně máme ji teda tady, já jsem spokojený, že tam vůbec nějaká je a nebudu to dál okecávat, jdem ji teda konečně otevřít, vy to máte vždycky hrozně rádi, že openingy draft čestek fakt poctivě sledujete, já to vidím, poctivě i lajkujete, takže šup teďka hned dolů komentář a like. Komentář, nevím, proč jsem řekl komentář, ale taky ho tam můžete napsat, to můžete kdykoliv opravdu. 3123 goldů, 60x šípy, anebo 60x goblinging, tady už je to... Tady je to furt o ničem, dámy a pánové, tady je to furt o ničem, furt tady jde stejně jenom o 60 komun karet, takže nevidím důvod, proč se na tím nějak složitě zamýšlet. Já asi hrábnu po Goblin Gangu, protože Goblin Gang na 13, až někdy bude, tak to bude určitě silná karta, ale v tuhle chvíli mě to fakt nezajímá. Nevím, jestli by to mohlo vyjít, ale jestli to vychází, tak teďka po rarkách budou epiky a potom legenda, ale to mám pocit, že těch komunek bylo málo, mám pocit, že 60 komunek je hodně málo na draft čestku, ale... nejsem si fakt jistý, budu sticha, jo. 75x minipek nebo 75x tombstone, tady jde už fakt jako o hodně, tombstone jsem dal minule na 9, takže ho rozhodně teďka nepotřebuju. A minipeka na 9, já bych si nestěžoval, kdyby byla na 9, takže minipeku vezmu. A jelikož je 75x, tak už se dokonce přehoupla přes ten 8 level a minipeka může jít na 9, což je skvělý, myslím si, že ji dneska upgradenu. Teďka ty epiky a zkousnu prst, kdyby tam byla ta legenda, protože to bych fakt chtěl vybrat si zase, ty úplně úžasný pocit, myslím si, že by šla nějaká na 3, ale nejsem si jistý, je tam! Je tam! Doufám, že vás tahle slabá reakce nesklamala, ale fakt nepotřebuju řvát. Dneska v té draft čestce to není nějaký speciální. Kdyby byla ze silver čestky, tak tady řvu fakt na celý barák, ale dneska nějak ne. Dneska nějak fakt ne. Máme tady teďka souboj spellů, máme tady free spell a máme tady lightning spell. Free spell jsem už fakt dlouho vůbec. Já jsem úplně zapomněl, že existuje. Fakt ale, já jsem fakt zapomněl, že free spell existuje. Nikdo ho nepoužívá. Strašně dlouho ho proti mě nikdo nepoužil, ani já jsem ho proti nikomu strašně dlouho nepoužil, ale vezmu si asi lightning spell. Hraje se víc a je to prostě spell, který nedávno nerfli a mě ho hrozně líto, že dává teďka méně damage, než dával v minulosti, tak jsem se rozhodl, že ho zase podpořím. A teďka ta nejlepší část, dámy a pánové, máme tady teďka na výběr ze 2 legend, já doufám, že ty legendy budou nějaký peckovní. A jako vždycky, jedna legenda, která může jít na 3, já budu spokojený, takže já se otáčím, uslyším tady ten úžasný zvuk, to je teďka trochu. Mám jasno. Mám úplně jasno. Vy se mi v komentářích smějete, že mám Mega Knighta na jedničce. Já to moc dobře vidím, já ty komentáře pročítám.
A tam vždycky nějaký Pepa. Pepa tamhle z Holína píše: Nazdarogi, ty máš Mega Drive jenom na jednice, ty jsi ale trapáček a už ho budu dávat za chvíli na trojku. No tak se podívej, Pepo. Pepo, já už budu mít Mega Knighta na dvojce, protože Sparky mi padl minule, při minulý otvíračce, já ani nevím, jestli jsem to točil, nebo jestli to bylo to video, který se nenatočilo, každopádně prostě Sparky mi padl, nedávno jsem ho dával na dvojku, takže konečně už i Mega Knight bude na dvojce, byla to fakt ostuda, že byl Mega Knight na jedničce, jedna z mých nejoblíbenějších legend a byla takhle podlevlená, tak ho konečně trošku zvýším, už aby byl i na té trojce, ale to je ještě daleko. Já jsem zdrav českou, rozhodně spokojený, jsem zpátky v Challengeru 1, odkud se to zase bude všechno vyvíjet, když se tak koukám na ten dnešní opening, tak velký zase nebude, podíváme se dál, máme tady Select Card request, takže si něco requestneme, ok. S tím, že musím se ještě vyjádřit poslednímu videu nebo předposlednímu. Já si myslím, že to je předposlední video, protože ještě mezi tím. Myslím si, že poslední video, který vyšlo před tímhle videem, bylo video ze Zetka a video předtím bylo už ani nevím, který to bylo video. Bylo to ty nový chesty, který jsem otvíral. Vy jste mi tam strašně zdrbli za to, že jsem řekl Fortune chest. Je to Fortune chest, já slibuju, že se to naučím vyslovovat. Prostě vždycky, jakmile přibude něco nového do hry, tak s tím mám strašný problém. Takže už žádná Fortune. Fortune, to bude určitě Fortune. Ale Fortune čestka, OK, ne Fortune, Fortune, budu si to pamatovat, slibuju, pane bože, snad už to nikdy neskoním, tohle ten název. Dáme si Vizardat, může být taky na devítku, podíváme se, co máme v shopu. Nekecej, to se vyplatí 7x, Super Magical čestka 500 gemů, no nekecej. A to já chci koupit, ale já to asi koupit nemůžu. Já to ale fakt chci koupit, pustí mě to přes Bluestacky, já vám něco ukážu. To je přesně to, proč nenakupuju přes Bluestacky. Jo, to je přesně ono. Počkejte, já něco zkusím. Jak ono se s tím zachází, ty vaše hloupý karty, já s tím neumím. Dámy a pánové, nešlo by to koupit, protože jsem naprostý amatér a neumím asi s kreditníma kartama, takže tohle to si otevřeme jindy, ale vy nemusíte smutnit, já bych to chtěl koupit. Počkejte, jak já bych to teďka mohl tady udělat. 328 AM. Zdravím vás, přátelé, a vítám vás u velmi, velmi netradičního otevírání Super Magical Chesty. Dneska jsem se rozhodl, že koupím speciální questík za, já nevím, jestli to vidíte, za 149 korun. Málem jsem přitom umřel, když jsem viděl tu cenu, ale rozhodl jsem se, že vám musím donést nějakou speciální otvíračku, kterou si vy rozhodně zasloužíte. Takže v tomto úžasném nabídka se skrývá 1000 zlatých penízků, 500 zelených diamantíků a veliká super kouzelná truhlička. Tak jdeme na to, přátelé. Máme tady 7x, že to je zvýhodněné 7x. Já doufám, že si to užíváte stejně tak moc jako já, protože já si to užívám opravdu velmi, velmi moc. A píše mi to, že payment successful, to je jakože asi, že se to povedlo, jo, ten nákup. Takže máme tady tedy super magical chestku, 3726 goldásků, 47x tesel, dámy a páni, 73x goblinů, já vám to budu ukazovat takhle, jo, 24x hograider, 197x minion horda, 5x goblin barrel, ten se hodí, jak jste určitě viděli před minulý nebo minulý video. Potom tady máme 59x fireballu a jelikož je to Super Magical Chest z Arény 5, tak tam fakt legenda není. Podíváme se, co je tam nějaký zbylý epiky, 9x poison, to mi to za těch 150 korun teda opravdu stálo. Alespoň, že se mi tam načetli ty zelený penízky a žlutý penízky a zelený diamantíky. To vám byl teda zase opening, to vám povím. Zpátky zase radši k tomu druhému trotlovi. Dámy a pánové, podívejte se, co jsem tady vymyslel naprosto úžasného. Já jsem totiž natáčel video, který se mi nenatočilo, už jsem o tom mluvil v předminulém videu, vy o tom moc dobře víte. A bylo to video, ve kterém jsem docílil levelu 12. Já vám teďka tady prostím takový prostřih, jak jsem se dostal na level 12, jak to bylo naprosto úžasný. Mám skoro 400 000 goldů. Tolik jsem nikdy v životě neměl u sebe, prostě na střádaných a tolik, takže teďka největší upgradey a level 12 prostě. Jdeme na to, dámy a páni, já se strašně těším, začneme legendama. Sparky, 250 XP, to bude přesně stačit, budu 4 XPčka přes, takže Sparky, nejhorší legendo, nejvíc nenáviděná legendo, dones mě prosím k levelu 12. Nakonec tady teda celý točení přes mobil, doufám, že je to koukatelný a doufám, že to všechno funguje tak, jak má. Spark je upgradenutý, moment, který jsem více jak rok neviděl na hlavním účtu. Je to tady, dámy a pánové, po roce nebo po jak dlouhý době, po půl roce minimálně, ok, fakt strašně dlouho, level up. King Towerka dostala 480 hitpointů a 10 damage. A Princess Towerky dostali 224 hitpointů a 10 damage. Tak jak jste mohli vidět, tak tohle to bylo, jak jsem se dostal na level 12. S tím souviselo i to, že jsem kupoval holiday offerky, které už tady mimochodem nejsou, protože holiday už skončily, jo.
A kupoval jsem, mě se nahrála jenom ta poslední, ta nejdražší, jak jsem kupoval, ty předtím jsem taky kupoval, ty můžete věřit. Aspoň, že ta nejdražší se nahrála. Pustím vám ji zase teďka. Teďka je teprve opravdu čas na to, abych se rozbrečel, takže 600 korun, já už jsem na to klikl, teď jsem potvrdil i kupovací tlačítko a teď už toho prostě nevycouvám, dámy a pánové. Je to tady, payment successful, už mi přišla i SMSka, že jsem to fakt skoupil, že jsem fakt tak retardovaný. A 7128 goldů, 195x Minion Horda, 5x Karma, tady legenda nebude, 412x Betty, 10x Guardi, 11x Lightning, to by teďka musely být všechny rarky naskládané na sobě a to nebudou. Fakt, že jsou! Ježiš! Dámy a pánové, to je fakt úžasný. Já mám takovou radost, poslouchejte, já jsem otevíral dneska dvě Super Magical Chesty, Legendary Chestu, tu nepočítám, tam prostě ta legenda je potvrzená. Pak otvírám dvě Super Magical Chesty, za když dám takovýhle strašlivý peníze. A ta legenda je tam prostě, není tam potvrzená a už tam je zase ta legenda. Co znamená, že prostě 3 ze 3 dražších čestek a legenda tam opravdu byla, takže já jsem úplně maximálně spokojený, nemůžu se stěžovat. Je mi fakt jedno, co tam bude. Já budu brát úplně jakoukoliv legendu, hlavně ne Banditu. Já vám přísám, tady tohle není žádný kouzlo střihu, nic, prostě uvidíte to první, ať prostě nemůžete říkat, že jsem si to nějak poupravil, ten záznam. Tohle je prostě reálný, já se nebudu koukat, teďka zase nic nevidím, otočím se až teďka. Možná jsem to trošku zakřiknul s tím, že bych byl spokojený, nebo že bych byl rád vůbec za každou legendu mimo Bandity. Ale Spark je Spark, já to beru. Podívejte se, mě od začátku celé hry, od začátku, co vyšel Sparky, od začátku, co existuje, co padají, lidi si různě po světě stěžujou, že jim ten Sparky furt padá, mě padlo po druhý v životě. Mě prostě Sparky nikdy nepadal, nikdy nic, takže Sparky může jít na dvojku, ten upgrade tam prostě bude, já si nemůžu stěžovat. Takže máme tady ještě 100 000 goldů. Tohle to bylo teda to, jak jsem otvíral tu nejdražší, tam ty dvě předtím jsem taky otvíral, jak jste mohli vidět, tak mi padla legenda, což bylo naprosto skvělý. Možná jsem vás trošku podvedl tou miniaturu a tím názvem, já se strašně omlouvám, že jsem vám to udělal, ale ta otvíračka tam byla a to video stejně mělo jít na YouTube, takže prostě opening Super Magical Chestky tady byl, draft chestky taky. A když jsme u toho upouštění těch openingů, tak jsem tady našel ještě jeden starší, nebyl úplně starý, ale prostě ještě z Real Ghost Challenge a tam jsem vyhrál Legendary Chestku, tak si v tomhle videu taky otevřeme, ať tam máme všechno rovnou z krku. Dámy a pánové, já vás vítám, máme tady otvíračku neuvěřitelné Legendary Chestky za 10 vinů v Royal Ghost Mirror Challenge a bylo mi moc líto to neotvírat na videu, tak jsem se teďka v neuvěřitelných 11 hodin večer 24. prosince rozhodl, že to otevřu takhle na video. Tak můžete fandit se mnou, já doufám, že tam padne nějaká legenda, kterou si přeju, vy mě neuvidíte brečet, ale můžete si to domyslet. Tak jdeme na to, dámy a páni. Tak jo, už se to točí, dámy a pánové, to je neuvěřitelné a je to minor. Minor může jít na trojku, dámy a pánové, je to dobrý, já jsem spokojený, protože minor na trojce je minor na trojce a to už je rozhodně používatelný. Zpátky k Ogimu. Nemusíte vůbec být smutný, máme tady totiž ještě silver chestku, jej, která nás zachrání 93 goldu, 12 skeleton barrelů a dvakrát zepis, no okej, okay, To bylo vážně úžasný. Žádná úžasná legenda. Yes, Goblin Barrel. Nevím, proč si líbám ruku, ale prostě Goblin Barrel jsem chtěl koupit hrozně dlouho. Goblin Barrel musí trošku vejš, protože i přesto, že neskutečně nerfly lockbit deky, tak já je furt hraju, protože jsou to prostě skvělý deky a já se jich nikdy nevzdám. Takže Goblin Barrel, dámy a pánové, může jít na level 6. Úžasný pocit. Fakt úžasný pocit mít Goblin Barrel na 6. A ty goblini jsou v tom jenom 11. Takže Goblin Barrel musím hrát alespoň na té 7. Takže ještě 99 Goblin Barrelů, to je v pohodě, to je úplně, to je nic. Můžu ho koupit ještě jednou? Ne, to už jsem koupil, to bych byl ze starým shopu, abych to mohl koupit ještě jednou. Nevadí, Mega Knighta můžeme dát za 5000, neuvěřitelných 5000 goldů na level 2, takže další legenda upgradenutá. Já jsem fakt strašně rád, že můžu upgradovat takovýhle úžasný karty. Jak jsem říkal, minipacka půjde na 9, protože minipacky jsou skvělý. A přemýšlím, co dál bych ještě tady upgradenul, podíváme se do questu, tady máme ještě free chestku, neuvěřitelný, další zepis padly, tady můžu sebrat 10 tombstone, no prostě dámy a páni, fakt jako jedu jak ďábel, úplně neuvěřitelný. A furt to není všechno, přátelé, protože tady máme ještě klan čestku, kterou si jdu otevřít právě teďka. A je to 1620 goldů, 14 spear gobelinů, 19 tesel, 32 šípů, 75 kanonů, 101 minion hord. Dvakrát rejča se to tak proklikával, fakt jsem se ani nestihl těšit na legendu, 27x heal spell, no dobře, děkuju, teda fakt karty, které vůbec nehraju. Můžeme tady dát bombera, bombera můžu upgradenout jako svině, ale já tu kartu fakt nehraju, takže upgradovat nebudu. A jak jsem říkal,
tak Lockbait byl po nejnovějším updateu strašně, ale strašně nerfnutý. Ty karty v tom dostaly hrozně velký nerf a celý ten deck se fakt přestal hrát teďka. Ale já jsem ho opravdu hrál a já nevím, jestli tady můžeme pustit, tady se hrála ta challenge loupá, tady jsme jeli zase video. Já vám to asi moc neukážu, ale tady byly docela výhry s pár těma remízama a věřte mi nebo ne, ale já jsem po updateu dal s Lockbaitem 9 winů po sobě. 9. Win, prostě win za winem, opravdu bez přestávky. Pak tam přišel nějaká prohra, pak jsem asi ještě 6krát vyhrál a během jednoho večera jsem se dostal ze 3900 na 4300. Fakt, prostě tam bylo těch 9 winů, pak pauza, to jsem prohrál jednou, pak zase dalších asi 6 winů. Prostě úplně neuvěřitelně jsem to vytáhl, byl jsem strašně rád. OK, tady někdo asi zdraví, nezdraví po sezóně, jsme zase spadli. Podíváme se, jak úžasný klan jsme, jak moc jsme v topu. A já jsem to hrozně dlouho neudělal, jsme 18. v topu. Pokud jste někdo dobrý hráč v Clash Royale, věříte si na to, že můžete být v mém klanu a máte nad 4000 pohárků, prostě sbíráte draft čestky a máte dobrý donaty, tak se nezapomeňte připojit. Pokud uvidíte místo, tak nezapomeňte hodit request, napište třeba OG video nebo něco takového. Já si myslím, že lidi od nás budou vědět. My budeme moc rádi, když přijde fakt někdo takovýhle silnější, protože tady ty hráče dole nějakých těch 3800, to budeme pomalu, ale jistě vyhazovat. To jim ještě neříkejte, nebo mě zabijou. Tak a zkusíme si ještě aspoň jednu dvě bitvy s tím Lockbaitem, abyste viděli, že ten deck opravdu funguje, že si z vás nedělám srandu. Jediný problém je ten, že ty velký levely teďka zase trošku spadly, takže to tady asi teďka. To je fakt úžasný zapnout Clash Royale takhle po skončení sezóny a hned přijde kámoš Royal Giant na 13. To je. To Inferno jsem dal trošku brzo, ale lepší brzo než vůbec, protože Royal Giant to je prostě ještě na 13. To je fakt bezva. Použil Zep, zkusím hodit Goblin King, i přestože si myslím, že v takovýhle decích se ještě hraje Lock. Stejně jako v předminulém videu, kdy jsem takhle útočil, to skončilo remízou nakonec, ale já zopakuji svoji hlášku. Lepší neprohrát než prohrát. A lepší prohrát než nevyhrát. To je horší. Lepší je vyhrát než prohrát. To rozhodně. Ale prostě skončilo to remízou. Já jsem rád, že to tou remízou skončilo. Nakonec to dopadlo ještě nějak tak dobře. Já bych vám chtěl teda poděkovat, že jste dokoukali tohle video až do konce. Pokud se vám líbilo, můžete ho ohodnotit lajkem. Pokud nemáte z nějakého divného důvodu přihlášený odběr, tak to můžete i taky dolů napravit. Můžete mi napsat komentář, co si o tomhle videu myslíte, konstruktivní kritiku beru, jak už jsem říkal, takže tam taky můžete jít napsat. Já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a čau.